Tak, co pak to Ukrajinci a Západ zase provádějí? Pokud chcete vědět, kde Ukrajinci přišli o celý vrtulníkový oddíl a kde jim vybuchnul sklad, pokud chcete vědět, kde ruští povstalci zaútočili na Rusko, a pokud chcete vědět, kde Ukrajinci poškodili ruské rafinérie, tak to se v tomhle videu ani tak moc nedozvíte. Tady jde především o to, že si budeme povídat o dělostřeleckých granátech, o dělostřelecké munici a o tom, že Česká republika a Petr Pavel jsou fucking awesome! Nebo pro ty z vás, co nejste anglofoní, zasraně skvělí. Jo, jsme zasraně skvělí, píše o nás světový tisk, zachránili jsme situaci a díky tomu, že brzy dorazí Českem sehnaná munice a zafinancovaná ostatními státy, tak Ukrajinci mohli začít zase střílet. Takže já ani tak nebudu mluvit o tom, jak se hýbe nebo nehýbe fronta, protože jsem o tom mluvil v tom předchozím videu, ale hlavně ta fronta se nehýbe. Jasně, rusové pálí, rusové likvidují, rusové útočí, ale Ukrajinci to dokážou držet, protože můžou střílet z dělostřelectva. V předchozích týdnech. Ukrajinci nemohli střílet tak moc. Oni sice munici měli, to nebylo tak, že by neměli žádnou munici, ale bylo to tak, že nevěděli, kdy ta munice přijde. A museli si to dávkovat. Něco jako když najednou přestane fungovat obchod a vy nevíte, kdy se zase rozjede a máte doma jenom nějaký zásoby jídla a tak instantně začnete šetřit tím jídlem, aby vám vydrželo co nejdíl a pak se najednou obchod otevře a vy jste, vy jste zjistili, že jste nemuseli šetřit tak moc, ale zase bylo skvělý nápad šetřit, přestože jste vlastně nemuseli, protože jste nevěděli, na jak dlouho to vystačí. Takže Ukrajinci museli šetřit tou municí, protože nevěděli, kolik ji vlastně dostanou a na jak dlouho jim bude muset vystačit to, co mají, tudíž občas vůbec nemohli střílet. A Rusové i Ukrajinci samozřejmě, ale Rusové především si začali všímat, že Ukrajinci opravdu střílí méně, než je zvykem. A i z toho důvodu ta ukrajinská protiobrana a ta ruská ofenzíva měla jako. Velký velký momentum, ale v tuhleto chvíli se to trošku zaseklo, protože Ukrajinci začali zase střílet, protože už jim začaly přicházet nějaké dodávky, které přicházejí z Evropy a ze Spojených států. To ještě není to ono. Ale zároveň už i svědomím toho, že ty granáty dostanou, tak mohli začít vlastně střílet, protože mají zajištěny nějaké zásoby, vědí, že to přijde a tím pádem. Můžou střílet více, jelikož vědí, že nevyschnou. Že jo? Takže v tomto ohledu ta česká munice nebo českem sehnaná munice, přestože ještě na Ukrajinu nedorazila, tak už teďka ovlivňuje situaci na bojišti a západní tisk i Ukrajinci jsou si vědomí toho, že naše iniciativa a iniciativa Petra Pavla zachránila několik obcí možná měst. Takže v tomto ohledu jako skvělá propagační práce České republiky. Ale chci mluvit i o tom. Že ono to je sice skvělé, co jsme dokázali, skvělé, co jsme udělali, a naprosto úžasný z pohledu spojenectví, ale není to jako řešení, že jo. 800 tisíc granátů, zatím teda se nenašlo financování na úplně celou dávku, zatím to ještě není jako celý zařízený, je tam zařízený asi nějakých 500 tisíc, ale řekněme si, že to třeba může být, že to třeba dopadne, tak těch 800 tisíc granátů, to jsou granáty asi tak na 4, možná na půl roku, na 4 měsíce, možná na půl roku bojů, které jsou tak nějak normální na 3 měsíce intenzivnějších bojů. Takže v tomhletom ohledu jako je to hodně, je to fajn, ale není to řešení. Řešením je samozřejmě to další, co západní státy dělají a to je navyšování dělostřelecké munice. A o tom si rozhodně promluvíme. Promluvíme si o tom hned po tom, co ještě jednou řeknu, jak skvělí jsme a poslechneme si to i od ukrajinského, o, i od ukrajinského ministra zahraničí, který vám chce něco povědět. Так Также послухнітеси українського міністра загранічні дереві серадві Аджил к тому, як це сквілі цьому тижні. У нас відбудуться контакти з чеськими колегами, де вони детально представлять план поставок і як це все працюватиме. Ми готові до повної співроповного співробітництва і сприяння за попередніми сигналами, які ми отримали. Наші хлопці на фронті відчують збільшення постачання снарядів вже ну, в, ося, в осяжному майбутньому, тобто це не займає багато, багато місяців. Але е, чеська ініціатива розрахована на реалізацію протягом всього року. Тобто, перші частини, перші снаряди почнуть надходити, ну, скажу так, в осяжній перспективі. Так же, jsme skvělí, jsme úžasní a ta dodávka prostě nebude dodávka 800 tisíc granátů na jednou, ale je to tedy rozložený do celého roku. Nejspíš tam už něco přijde velmi brzy, ale mluví se o tom, že ty hlavní dodávky začnou v pozdním jaře, možná na začátku léta. Jo, ale do té doby zase přicházejí nějaké další dodávky, které přicházejí ze západních států, protože ta pomoc a ty granáty a ty zbraně a ta munice tam stále proudí, to stále přichází přestože už to není tak jakože velký, nejsou to takový velký objemy, jako třeba ta naše pomoc, tak a není to tolik, kolik jsme slíbili, jakožto to Evropa tady milion granátů, ale pořád tam něco přichází, pořád tam něco jede, jo? přestože se o tom nějak extra nemluví, pořád to tam prostě valej. A ti Ukrajinci i tady vám říkají, že přicházejí nějaké první dodávky a že se ta pomoc obnovila a že se to zase navýšilo. Jo? takže v tomto ohledu takhle to bude fungovat. Ono to je prostě 800 tisíc granátů, kteří se hnali Čechy, Češi, nebo který se hnali Češi v průběhu roku, ale přicházejí i nějaký další, takže nějak se to polepí a nějak to bude fungovat a tak dále. A zároveň teďka se dostáváme, teďka se dostáváme k tomu, o čem jsem chtěl mluvit, a to je výroba granátů v západních zemích. Rusko najelo na vojenskou výrobu už dávno. Ve Spojených státech navýšili vojenskou výrobu Mnohonásobně, no, mnohonásobně, téměř dvojnásobně. A v tuhle chvíli tam jsou na nějakých 20 tisících, 25 tisících dělostřelských granátech měsíčně. Mají za cíl vyrábět daleko více, ale postupně to tam zvyšují, protože ve Spojených státech jsou výroby munice. Často navázány přímo na stát. A Spojené státy mají velmi, velmi silné páky na to, jak nařídit výrobcům munice, aby začaly vyrábět více. V Evropské unii to takhle nefunguje. U nás jsou muničky a zbrojovky z velké míry čistokrevně soukromé. A Evropské státy si prostě o těchto muniček musí něco objednat. Zároveň máme v Evropské unii docela divný regulace ohledně zbraní a bank, který omezují tyhle ty výroby a zároveň některé banky jsou tak posraný, aby něco neporušily a mají nějaký vlastní etický kodexy, například některé rakouské banky, které vlastně i Českou banku, že jo, <laughs> RST. tak některé prostě banky Nechtějí, nechtějí muničkám a zbrojovkám vést ani běžný účty, nechtějí jim půjčovat. Jinak řečeno, to, co by se v běžném podnikání e, velmi jednoduše vyřešilo tím, že si půjčíte od banky, protože víte, že budete mít odbyt, tudíž si se zadlužíte, abyste mohli rychle něco postavit a tím pádem, e, tím pádem rychle navýšíte svoji výrobu a svoji produkci, tak to v případě zbrojního průmyslu v Evropě moc nejde. Protože místní banky nechtějí půjčit zbrojovkám, jelikož etický kodex, jelikož regulace. Jo? Takže v tomto ohledu, z toho důvodu, se to trochu zasíralo poslední rok a nešlo tam to navýšení výroby tak moc. Jenže, jak známe demokracie a jak známe evropské státy, tak ono to ze začátku moc nejde, trvá strašně dlouho, než se to rozběhne. Ale už se to začíná rozbíhat a máme informaci o tom, že za poslední rok se výroba dělostřelecké munice navýšila o 50 Bude se navyšovat dál. Jsou tady signály, že tady navýšení evropsky produkované munice se daří, že tam dochází k postupnému navyšování napříč celým, celým evropským společenstvím, celou Evropskou unii a. Jako cílem je, v podstatě vyjádřili se k tomu především Němci, tak cílem je, aby v rámci Evropy bylo vyráběno 3 miliony kusů dělostřelecké munice ročně. V tuhle chvíli se odhadu pohybují kolem 700 až 600 tisíc, že by se tento rok mělo vyrobit a opravdu těch milion kusů munice to bylo přehnaný. Ale navyšuje se to. Navyšuje se to, rozjíždí se to, ty byrokratické překážky se ty evropské státy snaží překonávat. Ty zbrojovky začínají dostávat garance, uvolnila se třeba spoustu peněz pro to, aby přímo naše zbrojovky nebo evropský zbrojovky dostaly přímo ty objednávky, dostaly přímo ty peníze o těch evropských států, aby to nemuseli dostávat vlastně od bank, ty zbrojovky, ale aby to dostali přímo od toho státu. Takže v tomhle ohledu jako rozjíždí se to, rozjíždí se to pomalejc, než by bylo potřeba, i z toho důvodu ta česká iniciativa je strašně dobrá, strašně potřebná, jelikož než se to v té Evropě rozjede, tak je dobrý to překlenout prostě nějakýma granátama z cizích zemí a dát té Evropě víc času na to, to ještě víc rozjet a než se to prostě rozfrčí, tak těch 800 tisíc granátů bude fajn záplata a koupí nám to čas to prostě rozjet a ono se to rozjíždí. Když se podíváte na ty grafy, na ty vyjádření, tak vidíte, že tam opravdu je navýšení výroby dělostřeleckého munice, munice, je to o desítky procent navýšení, o stovky Tisíc kusů ročně navýšení, ale prostě nejde to tak, jak by to byla potřeba, a potřebuje ten evropský průmysl prostě a jednoduše mnohem více času. Je důležité říct to, že ruský průmysl je v tuhletu chvíli, když se podíváte na všechny ukazatele ruské ekonomiky, když se podíváte na ruské ministerstvo financí, když se podíváte na jejich ekonomické rozhodnutí, tak ruský zbrojní průmysl je v tuhleto chvíli vlastně našponovaný. Oni Jedou, jak můžou. Jedou na plný koule a ještě k tomu musí nakupovat munici ze Severní Koreje, kam přijela teďka další velká nákladní ruská loď pro další munici z Iránu a tak dále. Takže oni fakt jako jedou na, pl na plný koule, ten průmysl, ta země je tomu dedekovaná a vyrábějí, co můžou. Evropa se začíná teprve rozjíždět, nejde jí to tak dobře, nejde jí to tak rychle jako autoritárskému Rusku. Ani tak, dobře jako, ani tak dobře jako zbrojně dedekované, dedekovaným spojeným státům, ale jakmile na to najede, jakmile se to rozjede, tak to jako bude parní válec, to vám garantuju, to vám slibuju a pokud do dvou let z Evropské unie nebude zbrojovka světa, tak s ním vlastní rolák, jo? Takže si to tady uložte, možná si za dva roky dáme papací stream. Nicméně, ono, ty signály toho, že to navýšení té výroby té munice je velké a bude velké, tady jsou. Evropa se probouzí v rámci zbrojního průmyslu a opravdu potřebuje pouze více času. Ale nakonec to Rusko přejede jak nic. Jenom, prostě potřebuje hodně času, protože je to prostě pomalej, zkostnatělej, úplně debilní kolos. Takže tak, tím ale ještě nekončíme. Máme tady i další evropskou iniciativu, zástupci zemí EU se shodli na 126 miliardách na zbraně pro Ukrajinu, takže další prachy, další pomoc, e, není to tak, že by prostě teďka najednou vzala Evropa někde nějaký prachy a udělala to tam. Evropská unie má takový fond, který se jmenuje Evropský mírový nástroj a je to vlastně taková kasička, kam evropské státy přispívají a kde se hromadí prachy k tomu, aby Evropská unie mohla používat tyhle prachy s cílem vlastně podpořit obranu, zamezit válkám, podpořit mír a tak dále. A my to bereme tak, že podpora Ukrajiny a její obrany je podpora míru. A je to naprosto logické, protože podpora míru, míru rovná se podpora obrany proti agresivní válce. A když podporujete obranu proti agresivní válce, tak tím zajišťujete mír v budoucnosti, jelikož zajistíte, aby se agresivní válka nevyplatila. Takže v tomto ohledu podpora míru naprosto jednoznačně. A jde o to, že. Došlo k reformě: reformě toho, že z tohoto mírového nástroje bude Ukrajina dostávat peníze. Jo, rozjelo se to takovým způsobem, že to půjde na automat. Um. Trvalo to chvíli, než se to takhle zautomatizovalo, z toho důvodu, že samozřejmě Němci a Francouzi držkovali. Proč držkovali? Držkovali z toho důvodu, že, by, že francouzi chtěli, aby se z tohoto mírového nástroje hradili pouze zbraně nakupované v Evropě. No proč asi? Protože francouzi mají velvi, velmi rozvinutý obraný průmysl. Nejrozvinutější obraný průmysl v Evropě. Takže proč asi chtěli, aby se z toho ty věci hradili, že jo? aby právě to bylo, aby to bylo právě takový tlak na to, aby ty státy v Evropě nakupovaly, hlavně ve Francii. No a Němci zase držkovali na to, že by chtěli, aby se jakožto příspěvek do tohohle fondu počítalo i to, co vlastně odevzdají mimo tenhle fond, jo, aby prostě, když Německo se najednou teďka rozhodne mimo tenhle ten fond poslat Ukrajině Leopardy, tak aby se to počítalo jako příspěvek do toho fondu a už by Němci nemuseli do toho fondu toho míru přispívat. Zkrátka je dobře, aby se prostě počítalo to, co udělají státy sami za sebe, tak aby se to počítalo jako příspěvek a aby, nemuse, aby se prostě nemuseli dávat jak příspěvek, tak poskytovat tu vlastní pomoc. Němci argumentovali tím, že tahle ta bilaterální spolupráce, tedy stát se státem, je daleko rychlejší než Evropská unie s Ukrajinou, ale jako očividně jde o to, aby vlastně. aby vlastně Němci ušetřili, že jo, aby se počítalo to, co už dali a aby nemuseli dávat nějaký prachy navíc, protože jako Němci toho poslali docela dost a těch peněz toho dali docela dost. Takže v tomhletom ohledu to se stalo, Evropská unie si reformovala reformovala posílání prachu na Ukrajinu z mírového nástroje. Němci držkovali, francouzi držkovali, ale nakonec se shodli. Česká republika je skvělá a má skvělý renomé v rámci pomoci Ukrajině. Prostě jsme zase jednou světový, protože máme skvělýho prezidenta, skvělou vládu a... Dobře, to jsem si trochu zapřeháděl. Máme prostě skvělou reprezentaci v zahraničí, ok? Reprezentace, na tom se asi shodneme, že západní spojenci s námi jsou spokojení, proti tomu nemůže nikdo nic namítnout, protože to tak to prostě je. Jestli je dobře, že jsou s námi západní spojenci spokojení nebo špatně, O tom lze vést politické a geopolitické spory, ale faktem je, že spokojení jsou. Někoho to sere, někdo je za to rád. No, jsou už. Každopádně naše iniciativa dá Evropě čas, Evropa se probouzí, munici se vyrábí čím dál více, ovšem méně než by bylo třeba, méně než se plánovalo, ale čím dál více a zbrojovky se rozšiřují a jo, Evropa bude zbrojnice a Amerika. Amerika je zase před náma, protože je dedikovaná tomu zbrojení trochu víc a nespala tak moc a nemá tak přeregulovaný zbrojní trh. Chudák Evropa. Chudák Evropa. Co jsme, jsme, jí to udělali? Evropa musí být znovu velká. Mega. Okay. Made Europe great again. Mega. Mega do chatu, čete. Mega do chatu. Tak. Jakého chatu? Do Tak. Do komentářů. Mega.